a musí se připojovat na mě, jo. Ale ne do hry se vejde 100 lidí. No, vždycky to většinou ty lidi vykopne. Z toho kruhu. Jako úplně ne všechny, no. Takovou mám zkušenost já. Určitě už jste zachránili dítě. Nebo se mi to zdálo. Ne, ještě ne. To bych se divil. Moje ségra je baletka. Nice. Kolik si dal dnů? Mám lepší sekeru. Tady s tou sekerou už zachráním druhý dítě, upřímně. Kolik jsem dal nejvíc dnů? Ty jo, kolik jsem dal nejvíc dnů? 33. 33. Tak můžeme zachránit aspoň jedno děcko už. Co bude po 99 nocí? Ale bude Dress to Impress jedno kolo, pak bude uhlí. Pak bude Eva Dčko a dole. Eva D. Úplně dole. Tam je. Ten větší. Tam jsou dobrý věci, kámo. On mě neviděl. Lol. Dobrý. Můžeš si sázet na hráče, jak budeme in the game.